Ahoj, to je nějaký pes, ale tak pro info dneska udělám whitewater vlog trošku netradičně. Nebude to úplně divoká voda, ale po dlouhý době vlastně se povedlo spustit vodu na plzeňský play spot. Takže teď si to jdu oblídnout, za chvilku se převlíknu a hupsnem na to. Tak jo, zatím. Čau. Jo, proskoumal jsem terén, vypadá to jako vždycky, je to prostě válec. Mám na svoje vestičku, jdu se převlít skautu a za chvíli se vrhnu tady do té naší peře. Chvilku jsem lítal s dronem, takže to spíš možná prostříhám nějakýma povedenýma záběrama, co se tady povedlo klukům. Přece jenom už jsem v tom delší dobu nesadil, tak uvidíme, jestli aspoň lupík padne, možná jak jeden kartvílek, splitvílek. Tak jo, jdeme na to. Mám pocit, že to je jako ve filmu Blbý a blbější, jak pijou tu ledovou tříšť. A mrznou jim ty mozky. Jsi Ježí? Co chceš dneska dělat? Nevím. No, to krásně bolí. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room. And heaven and nature sing. And heaven and nature sing. Joy to the world, the Savior reigns. Let men their song. Tak jo, no, už je pozdní odpoledne. Trochu jsem si pojezdil, jste asi viděli teďka v tom videu, co jsem sestříhal. No, popravdě byla to docela bída. No, vzhledem k tomu, že není moc kde trénovat, tak se není čemu divit a taky to trénování toho roda nebylo nikdy mojí nějakou obrovskou prioritou, ale očividně to někde tam zůstalo a myslím, že prakticky všechny své movey jsem odjel. Takže jsem docela spokojený, no a kdyby nám to teklo aspoň častěji, bylo by to prima, no. Je to takový smutný. Ale jedno velký plus je, že za 14 dní poteče Trnávka. Takže určitě můžete čekat nějaký vlog z Trnávky.
a minimálně se tam můžeme potkat nebo tak něco. Tak jo, zatím ahoj.